Představte si březen roku 1420. Jižní Čechy jsou v sevření sichravého předjaří, kdy země není ani zmrzlá, ani pevná, ale proměněná v hlubokou, lepkavou past, která nezná slitování. Nad rybníky u Sudoměře se vznáší těžký, studený opar a vzduchem se nese tísnivé ticho, které jen občas prořízne skřípot dřevěných kol a unavený rytmický dusot stovek nohou. Po úzké, blátivé hrázi mezi rybníky Markovec a Škaredý se sune nevelký, zbídačený zástup. Jsou to lidé, kteří opustili své bezpečné domovy v Plzni a hledají poslední naději a útočiště v nově budovaném městě na hoře Tábor. Nejsou to jen zkušení vojáci. V tom nekonečném hadu vozů vidíme vyděšené ženy, vyčerpané starce i plačící děti, které netuší, že se právě stávají součástí historie. Vedeni jsou mužem, o jehož jméno brzy začne děsit celou Evropu a otřásat základy samotného papežského trůnu jednookým hejtmanem Janem Žižkou z Trocnova. Proti nim se však z dálky, jako temný mrak na obzoru, blíží ocelová bouře. 2000 těžce obrněných jezdců, výkvět katolické šlechty, pýchou sršící křižáci a profesionální zabijáci v řádových pláštích, kteří si jsou naprosto jisti, že tuhle hrstku kacírské chátry rozdupou kopyty svých koní dřív, než se slunce dotkne obzoru. Vítejte u příběhu, kde se z černého rybničního bláta zrodila nesmrtelná legenda. Vítejte u bitvy u Sudoměře. Pokud vás fascinují tyto zlomové okamžiky, kdy genialita a pevná vůle jednoho muže dokázala zvrátit osud celého národa, odebírejte náš kanál Legendy v plamenech. Vaše podpora nám dává sílu křísit tyto zapomenuté příběhy z popela a prachu minulosti. Klikněte na zvoneček, to ať vám neunikne žádné z našich velkolepých historických dramat. Situace v březnu roku 1420 byla pro rodící se husitské hnutí víc než kritická. Plzeň, která měla být podle vizí radikálních kazatelů původně městem slunce a bezpečným přístavem věřících, se stala smrtící pasti. Město bylo obklíčeno královskými vojsky a Jan Žižka se svým neomylným vojenským instinktem pochopil, že se trvat zde znamená jediné: pomalou a potupnou smrt hladem nebo na popravčím špalku. Uzavřel tedy s katolickou stranou dohodu o takzvaném volném odchodu. Byla to dohoda stvrzená pečetěmi, ale Žižka, starý válečník, který prožil život v sedle i v intrikách, velmi dobře věděl, že sliby dané proklatým kacířům mají v očích pyšné šlechty nulovou hodnotu. Vydal se na riskantní, téměř sebevražedný pochod směrem k jihu, k rodícímu se Táboru. Jeho skupina čítala přibližně 400 lidí. Měli s sebou jen 12 těžkých vozů naložených nejnutnějšími zásobami, několika prvními primitivními palnými zbraněmi a obrovskou dávkou víry. Proti nim se však v okolí Strakonic a Písku začaly stahovat síly, které neměly v úmyslu nechat je odejít živé. Byli to takzvaní železní páni, vojska jihočeské katolické šlechty pod vedením Bohuslava ze Švamberka a především 500 elitních jezdců řádu Johanitů ze Strakonic, které vedl sám obávaný velkopřevor Jindřich z Hradce. Poměr sil byl na první pohled naprosto děsivý. Jeden husita na 5 až 6 těžce obrněných rytířů. Na papíře a v očích evropských dvorů to neměla být bitva, ale rychlá a krvavá poprava vzbouřených sedláků. Jan Žižka však nebyl jen obyčejný válečník. Byl to absolutní mistr terénu a psychologie boje. Věděl, že v otevřené krajině jeho lidé, tvoření převážně nevycvičenými civilisty, nepřežijí ani první drtivý náraz kavalérie. Proto zvolil cestu, která ho dovedla k unikátní rybniční soustavě u Sudoměře. Právě zde, na úzkém a strategicky geniálním prostoru mezi vypuštěným rybníkem Škaredý a napuštěným Markovcem, se rozhodl zastavit a přijmout boj. Rybník Škaredý byl v té době sice vypuštěný, ale jeho dno nebylo ani zdaleka suché. Bylo to hluboké, zrádné a nekonečné bahno,
pokryté jen tenkou, klamavou krustou oschlého bláta a zbytků loňského rákosí. Žižka nechal vozy okamžitě seřadit do půlkruhu, který se zády opíral o úzkou hráz. Vytvořil tak improvizovanou pevnost, první skutečnou vozovou hradbu v takovém měřítku. Bylo to poprvé, co tato taktika měla ukázat svou skutečnou, ničivou a revoluční sílu. Husité se chopili svých upravených cepů a sudlic a kuší. Věděli, že za nimi je jen voda Markovce a před nimi jistá smrt. Věděli, že odtud není úniku. Buď zvítězí silou své víry a disciplíny, nebo do jednoho zemřou v černém bahně. Když katolické vojsko v plném lesku své zbroje dorazilo k Sudoměři, rytíři se v sedlech svých koní jen pohrdavě smáli. Viděli před sebou nuzný zástup vesničanů v halenách a několik starých vozů zapadlých mezi rybníky. Jindřich z Hradce i Bohuslav ze Švamberka považovali za svou stavovskou povinnost tuhle kacířskou pakáž okamžitě a bez prodlení zlikvidovat. Rytířská čest jim nedovolila čekat na posily nebo na lepší taktickou situaci. Chtěli slávu, chtěli kořist a chtěli ji hned, dřív než slunce zapadne. Jenže jihočeský terén jim připravil past, kterou jejich pýcha a arogance nedokázala prohlédnout. Slunce se už pomalu, ale neodvratně sklánělo k obzoru, když velkopřevor Johanitů zavelel k frontálnímu útoku. Rytíři, zakovaní v nejtěžších a nejdražších zbrojích té doby, které stály jim mění celých vesnic, pobídli své koně do smrtícího trysku. Jenže tam, kde očekávali pevnou půdu a prostor pro drtivý úder kopím, narazili na měkké, bezedné dno rybníka škaredý. První řady koní se okamžitě začaly bořit. Zvířata v těžké kůži a kovu panikařila. Klesala nejprve po kolena, pak po břicha do mazlavého, studeného černého slizu. Rytíři, kteří vážili i se svou zbrojí a výstrojí přes 150 kilogramů, se během vteřin stali nepohyblivými ocelovými sochami. Ti, kteří v chaosu spadli z koně, se už v té tíze nedokázali zvednout. Bahno je doslova a do písmene nasávalo do svých hlubin. A právě v ten kritický moment, kdy se pýcha šlechty změnila v čirý děs, Žižka udeřil. Hned zpoza vozové hradby se ozval ohlušující ryk, píšťal a hákovnic. Prachový dým z černého střelného prachu zahalil hráz jako ranní mlha. A husičtí střelci, schovaní za silným dubovým dřevem vozů, začali z bezprostřední blízkosti pálit do bezmocné, zmítající se masy železa. Šípy z těžkých kuší s kalenými ocelovými hroty prorážely drahé pláty zbroje jako tenký pergamen. Existuje jedna fascinující legenda, která dodnes rozděluje historiky a jitří fantazii umělců. Jan Žižka prý nechal husitské ženy, které s výpravou cestovaly, aby na nejzrádnější části bahnitého dna rybníka rozprostřeli své dlouhé závoje, šátky a prostěradla. Rytíři si v zapadajícím slunci, oslepeni od lesky na svých přilbách, údajně mysleli, že jedou po pevné bílé cestě. Ale tyto závoje jen zákeřně zakryly ty nejhlubší tůně bahna. Když do nich koně v plné rychlosti vletěli, neostruhy jezdců se jim zapletly do pevných látek a zkáza byla definitivně dokonána. I když jde možná jen o barvitou pověst, dokonale to ilustruje podstatu husitství. Schopnost využít každou drobnost, každou lest a každou slabinu nepřítele, který jimi tak hluboce pohrdal. Masakr v bahně rybníka Škaredý byl nepředstavitelně strašlivý. Jakmile byl útok kavalérie zastaven terénem, husité vyrazili zpoza svých vozů do protiútoku. Nebyl to boj gentlemanů, nebyl to turnaj o přízeň dam. Bylo to chladnokrevné dobíjení bezmocných. Cepy, ty strašlivé, původně mírumilovné zemědělské nástroje, osazené ostrými hřeby a kováním, drtili ocelové přilby i s lebkami rytířů jako skořápky. Sudlice, ty dlouhé tyčové zbraně z háky, stahovaly pyšné šlechtice z jejich koní přímo do černého slizu rybničního dna, kde byli následně ubití dýkami
nebo palicemi. Je velkopřevor Jindřich z Hradce, muž, který měl podle svých slov husity vyhladit jako plevel, byl sám v nastalém chaosu těžce raněn a potupně vytažen z vřavy svými zbylými, vyděšenými muži. Zemřel jen o několik měsíců později na následky svých zranění a především na následky hlubokého ponížení, které u Sudoměře utržil. Pro celou katolickou šlechtu to nebyla jen nečekaná vojenská porážka. Byl to naprostý civilizační šok. Páni v drahých zbrojích, kteří se považovali za pány světa, byli na hlavu poraženi obyčejnou chátrou s upravenými nástroji na mlácení obilí. Samotná bitva trvala jen několik hodin, ale její psychologický výsledek otřásl celým českým královstvím i okolní Evropou. Když se nad jihočeskou krajinu snesla noc a nad Sudoměří zavládla tma, na bojišti zůstaly stovky a stovky mrtvých těl rytířů. Žižka, tak ač sám se svou skupinou v obrovské menšině, naprosto ovládl pole. Husité ztratili jen naprosté minimum mužů, většinou při úvodní přestřelce. Vítězství bylo tak nečekané, tak drtivé a tak nepravděpodobné, že se o něm v husitských táborech okamžitě začalo mluvit jako o přímém božím zázraku. Žižka však jako pragmatický vojevůdce věděl, že to nebyl Bůh, kdo ten den vyhrál, ale jeho vlastní schopnost číst krajinu, zachovat chladnou hlavu a využít pýchu nepřítele jako smyčku, kterou si rytíři sami a dobrovolně navlékli na hrdlo. Právě zde u Sudoměře se zrodil mýtus o neporazitelném husitském hejtmanovi. Právě zde svět s hrůzou pochopil, že husitské války nebudou jen krátkou vzpourou, ale krvavou a vleklou epopejí, která navždy změní tvář středověké Evropy. Následky bitvy u Sudoměře byly okamžité a dalekosáhlé. Žižkova prestiž mezi prostým lidem vyletěla do nepředstavitelných nebes. K rodícímu se táboru se po této zprávě začaly stahovat tisíce nových a nových bojovníků, kteří upřímně uvěřili, že pod vedením tohoto jednookého muže jsou pod přímou ochranou Boží a jsou neporazitelní. Katolická strana naopak propadla hluboké depresi a vzájemnému obviňování. Pokud jejich nejlepší elitní jízda nedokázala zastavit hrstku vyhladovělých uprchlíků v blátě jednoho rybníka, jak chtějí v budoucnu bránit celou zemi před tímto náboženským požárem. Sudoměř definovala husitskou vojenskou taktiku na celá další 2 desetiletí. Vozová hradba se stala symbolem, který později děsil křižáky a profesionální žoldnéře od studeného Baltu až po horký Balkán. Jan Žižka touto jedinou bitvou celému světu dokázal, že moderní válka se nevyhrává jen syrovou silou svalů a leskem rodového zlata, ale především inteligencí, pevnou disciplínou a schopností přizpůsobit se podmínkám, které jiní považují za nepřekonatelnou překážku. Když dnes navštívíte památník u Sudoměře, tyčí se tam monumentální 15 metrů vysoká kamenná socha Jana Žižky. Schlíží na rybníky Markovec a Škaredý s ledovým klidem muže, který přesně věděl, co dělá a nebál se riskovat vše. Pod jeho kamennýma nohama už dnes není krev a mazlavé bahno, ale poklidná, malebná jihočeská krajina, která láká turisty. Ale pod tímto zdánlivým klidem stále cítíte tu obrovskou tíhu okamžiku z března roku 1420. Cítíte ten smrtelný strach rytířů v zapadajícím slunci, ten praskot ledu a suchého rákosí pod kopyty koní a ten vítězný, fanatický chorál husitů, který se nesl nad hrázemi a ohlašoval zrod nové éry. Sudoměř zůstává věčnou připomínkou toho, že i když stojíte proti drtivé přesile, i když vás celý okolní svět odepíše jako slabé a bezvýznamné, vaše nezdolná vůle, víra a bystrý rozum mohou z černého bláta zdánlivé porážky vykřesat ryzí zlato vítězství. Děkujeme vám, že jste s námi prožili tento fascinující taktický triumf, který změnil české dějiny
na našem kanále Legendy v plamenech. Sudoměř nebyla jen obyčejnou bitvou. Byla to tvrdá lekce z pokory pro ty, kteří si v té době pyšně mysleli, že jim patří celý svět a osudy všech lidí. Naším posláním je tyto historické lekce připomínat a ukazovat, že historie není jen snůška suchých dat a jmen, ale živý proud událostí, které nás mohou mnohému naučit i v dnešní složité době. Pokud se vám naše analýza Žižkovy vojenské geniality líbila, nezapomeňte nás podpořit lajkem, sdílením tohoto videa a především odběrem našeho kanálu. Napište nám dolů do komentářů. Věříte vy osobně legendě o ženských závojích v rybničním bahně? Nebo si myslíte, že Žižka zvítězil čistě díky své vozové hradbě a palným zbraním? Vaše názory a diskuse jsou palivem pro naši další tvorbu. Budeme se na vás velmi těšit u dalšího dílu, kde společně nahlédneme do dalších plamenů naší fascinující historie. Odebírejte nyní a staňte se aktivní součástí naší komunity, která ví, že v černém blátě u Sudoměře se neskalila jen husitská ocel, ale i česká národní hrdost a nezdolnost.